On rád čeká. Ej, Bobor, to taky něco dávno. Žádný stres? Ne? On se pojď na stage. Tam možno thanks, Bobor. Okay. Vůbec to nedávám. Tak jej pozor. No, nečekej! Find the Bruno and his name, I think it will for the night. Ale hrozně se mi líbí, musel jsem se to pochválit. Tak dám svojí slovu z toho tracku. Já těch freestylů poslouchuju a mám dát bude třeba beatbox a třeba na freestyle, ještě na druhý. Mám mi to ukážu. Pak mi něco ukážu, on nechce freestylovat. Hej, tak... Jelej! Jedem! Tak Bobr nám dá beat, já nevím. Ale nebudeme se snad disovat, ne? Budem! Ne, jenom freestyle čistý, ale jestli mě jednou urazíš, já si to neznám, tak já dám tu slovu, jo? Tak zkusme něco takového hodně pomalejšího. Tady. Takže na tady dáme. Já cukr, tak 3, Bobr, 2, 3, 4 a 1. Jakože rapper, můžete tak říkat, tak to nevím. Můžeme přijít tu slotu, tak jo, černý pondělí, teďka je středa a my pro vás tenhle zvláštní události, o tom nás se spočívá, jestli co je tak, někdo nevídá, někdo to pře, učí sebe, někdo si zážitky neveme, povídej to chceš, běž, nebo nejdeš, že ty si nic nevemeš, stejně lidi skákají po svým okem, takhle se vyhýbám, jedu proti útokem, někdy se zamyslím, že třeba taky takhle skončím, furt zatracený život ukončím. Jaro! Jaro! Ale jako, já se jim říct, jako, aspoň, já si to děkuju, no, jako... If you mother... To mother all in all, to mother all in all, she promised you are the home. She promised you, wanted to know. Já akorát to důvěřím, já už to nedělám, ale tak... A já na to si myslím, ty vole. A já rádi si nesmím, ty Tak já nevím, 11 hodin, tak jako, už tady je nějaký tolik, když se to rychle zbalí a bylo by to OK. Ale když byste jako venku třeba pozbírali ty vajily, co tam válejí na ty papírky, tak můžeme jako pokračovat.
No, to jo, určitě jo, že jo? No, určitě, jo. No, já myslím, že to třeba půjde, jako. Ale to dovolím. Mikrofonem v ruce, bude to taky strašně masakrovat, vole. Kdo to neusvítí, tak bude fakt strašný masakr. OK, bude mě polevat, no. Ty vole, to... Tak posledních 5 minut. Jo, tím hneš, už se nám prosím tě taky něco instrumentálního. Jdem za tebou v létě, potřebuji pořádně a v světě, začne se divit naší exkluzivitě, děkuji to hlasitě, neslovitě chvíte, přejeme se Pucinovi a jeho sexualitě, nakonec vyročte konec vás sledovat je, stejně pobavíme, že skočíš na mít chtěli se, budeš říkat nám víc živý kometě, no tak jsou to tolik věci, právě že je světa, když si na mém koncertě, srovnáte dolatě až po první sladku na kentě, budeš se vážit prostě, v tom momentě víc na tvůj starej, baví se dementně, škojí tak jak šlou v minutě, že pušil jsem jí ohada jeho nevěstě, sněju se jeho nedvesitě, než to hledeš do příště, přesej pro příště, než pane nebo příště. Skočíš na vidloktě, začnou kovačtě, vyberáltě, tam přeš předovoješ na parketě, máš to permanentně, bere se pro příště, nebo to skončí u pouze příště. Přijedem za tebou v létě, k tvojí tetě, hrozně se zbudíme, zboříme a ošekáme tě, léto, když přijde, my vůbec neznáme se, tak se vám kámo, že jsem na tebe. Společně vychází voda, pokud na typicky tvý, pak si jak tvoje prčina naštýšte zvyšní království, budete rozkošní, já to sám si hrozně nechat, bude možná, budete hrozně plakat, protože to s náma, jste ještě všichni nezažili, tvoje hrozně, které se posví prsty, tvoji kurdu odpadili. Takovým způsobem, až tebe nesekla a tvoje máma si už jenom pod srdce odhekla, že LJ přesně přestal poslední do buši, jestli chceš být jako já, máš se na co ještě učit. Já nejsem frajer, nemám story, ale spíš pleky, ale když mě vidíš, dělaj se ti mezi nohama pleky, protože jsem to byl furt já a vždycky budu, a po sebe spalit jakoukoliv budu, nebalil se na háby a už se toho napraví, tady se vrv začínajme lepší, pomohy do spatra, takže já to myslím, že jsem ti toho udělal zej, za tím já to mám, ty máš písomé na mé, tak už toho mám dost určitě dobrý, už jsou stání, když si nula doma to víme a to je času vrhání, dělej si co chceš, jak ty určitě myslíme na ní. Svůj poblíž zbaveš na výzvání, máš na trošku výdám, že si trávíš, ale když to na něco z toho 80 že z toho vrátíš, ty se kula, kurveč šuko, a ty si další sloku, vlastně to má zapít holku, pojď na vodu, aby něco proti mě, do srdce všechny rozjebe, že máš naručníky, já jich mám taky, že máš dlouhý triko, já jich mám taky, jo, že máš dlouhý, mám tam taky, ale nikdy nevíš dál, tak to já, pankáči. Žáky, čepici, abys pochopil, dopady, vyžuje, že ty ex-metry na televizi Jetix vstupuješ, kámo, nechápeš, že dneska jede a ty pořád trápeš, vůbec nevíš, kde si streamy, protože je nemáš, já je mám, aby to nedáš, kamaráde, jsem postal, vidím to až na zemi, je tam louže taková, že se asi budeš všichni cítit, protože se ti šťouker dává, měl by se zvidět, jak se cítíš špatně, jak se cítíš špatně, jak se cítíš dementně, jak se cítíš blbě, a podívejte na sebe, vidíte to všichni, co on dává, jenom stojí a hodně čumí a mě už trubí, vůbec nechápe, kdo tady dává, že k tomu nevím přistál a on vůbec neví, stojí pod pódiem a jenom se krásně sleví, je budu špatně v pohoreku, protože je dobrý, ty seš pomalej, ty seš spravedlivej, netýlek už mořanej, možná horu kurva, a to mi něco říct, když jsi takový gangster, tak proč jsi takový, že tady stojí společně se nastraví ty pěstí, tak ty tady všichni za šlapou, zbyde se to zpětí, Jej, mám dát ještě nějaký beat? Freestyle! Freestyle! Co mi uděláš? Ty jsi nula, já jsem nahoře na Odchod, vole. Cože? Nahoře odchod, Ty jsi dole, no. To pochop, konec.
Třeba nebo blíkej se k ale na sebe Ty vole, tolik lidí má na své připomínky, že na to budu mít špatný vzpomínky. Kamaráde, že chci koupit radši do lístka, nebo uvidí takový peklo, tvůj komod se ochytá, tvůj komod se opadá, tvůj komod odkývá, větší komod, toho neča vidí. Ty jsi tak sníčů, že ty vole nechápu ani tvůj Ameriku nejímáš, doma napsanou tam tě obrovat máš, že jsi stříl gangster, to tady každý nepozná, to tady každý nevidí, ale kdo si ho dává, pojď na který chceš, já si vyzývám, když jsi tak tvrdý, tak už jsi oblečenej, tak jsi stejný na ten nejlepší udělanej, skurvenej. Co to je? To je Větnam, co se tam dám. Každý se tady je moje celá crew, když to, tam si bavce, ale vy vypadá všechny do šlapa, k tomu Jetixy, Matrixy, strafnej Jetixy, Jetixy tvojí jednotku z hlavy a najdi si tu, která se prodala třeba teda nově, narovnej si to, nekupej se tak krutě, jak se chováš a možná tě budu brát, začni repovat, nebo začni hrát do toho strkat podle Já, tak to bude nějaký disk s tebou, nebo jenom tady budeš to stát, nebo Vy, jsme tady učinu, já jenom děkuju, toho nemiluju, já jenom vystavuju a postavu zvětší, to není ten, tady, to je můj člověk, to je můj člověk, to je můj člověk, to je můj člověk, kurva, můj poslech. To je můj láska, miluji, to je můj člověk, to je můj člověk, tohle, ty náhodně moc, to tam jen další dva. Ty vole, kolik lidí tady máš, dva, co? Tohle je jaký? Nějaký ten beat, to se sklídou. No, tak ty tu zabítuj a to rozpublikuješ publiku a ty zatlestají, dejme prostě na píči. Je otevřený ještě plán. Tak já to asi všichni znáte, ne? Já to znám, to je můj táta. Dobrý. Teď to vole, můj táta. Co to je? LQJOS, sorry, I'll kill you. Gentlemen. Máme pořád ty klíče a brýle. Rozhodně, jako brýle by se mi... No, No právě, že zkušeně, Ale takže díky, že jste